Abys mi jednou dvěma větama shrnul, jak jste spokojení s účastí tady na kempu. Tak tady na kempu jsme teda 100% spokojení, to se nám tady líbí. Počasí je takový, jaký je, ale to bohužel ke sportu patří, no. Nedá se nic dělat. A co vaše výsledky, které jste tady předváděli vlastně celý dva dny? Tak celý ty dva dny, dalo by se říct, že se nám dařilo, že nám mluvil prodaře a řek. Jakubo, na zádečí sledy okres Třebíč, na Kočení. Tak to vezmeme jeden útok po druhým, ten první. Tak ten první to byl akce takový seznamovací, jo, a další útoky začínalo se jakoby trošku dařit. A řek, ještě. A sezóna je na začátku, tak nějaký třeba cíle? Cíle, tak cíle jsme si tak nějak vytyčili, že bychom chtěli jezdit celou extraligu a ty extralize bychom se chtěli umístit aspoň do toho 10. místa, tak nějak prostě, takže zase nám bude dařit, uvidíme.